Takže nazdar lidi, já vás vítám u dalšího dílu ze hry Shakes and Fidget. Tak, myslím si, že bychom se do toho mohli pustit. Začínáme, jako vždycky, s nábecery. Klikneme si tu hospodu. Omlouvám se, ještě budu mít nahlas zvuky, tak si to trošku snížíme. Tak, jo. Dáme si arénu. Proti 0 ladík 0. Tak jsme prohráli, nevadí. Myslím si, že bychom mohli něco hodit do záchodu. Už by jsem si nechal, kdyby jsem třeba by jsem potřeboval výdrž. Jo. Když už tu jsme, se koukneme do čarobchodu. Je to fakt těžký. Když to štěstí. No. Co já si to koupím? Já si to koupím, nasadím si to a ten si tu nechám. Ten prsten. A škoda je za goldy. Koupneme se do zbrojírny. Tady nic. Zkusíme sundat po zemi. Koupneme se do cechu. Tady cechovní válku www, kterou jsme asi prohráli, teda vyhráli, výborně. Připravíme se na útok proti World Defenders. Myslím si, že bychom se mohli dát do podzemí. Zkusíme tu damu. Tady už to vypadá lépe s tím novým prstenem. Dáme si tady quest a přesuneme se na další účet na S16, kde máme Kukio 666. Všude jsem si dělal jeden quest, aby jsem dostal tu první houbu, aby jsme mohli proklikat nějaké to podzemí. A jak si můžete všimnout, tak už tady nemám epiky, protože jsem včera mimo videjko sundal zabijáka. Konečně už tady máme věž a pevnost. To je... Jo. Bychom si mohli dát na pomocníka, když už to tu máme. Můžete vidět, tu jsem si dal ty epiky. No nevím, na koho si to mám dát, no. No ale dám si to na Marka, protože ten je asi nejméně obrněný. Tak myslím si, že bychom si mohli dát arenku proti Velepo. Kterou jsme vyhráli. Super. Jo. Dáme si cech ještě, se kouknem. Tady je cechovní válku proti strážci pod světí. Super, vyhráli jsme. Připravíme se na obranu. Koukneme se do čaro obchodu. Tady nic máme nového. Nic do... No a dozbrojíme tady do čaro obchodu. Necháme si epic. Jo. Tady bych si měl koupit zvíře, ale to si koupím až pak mimo video. Tak, myslím si, že bychom si mohli dát do podzemí. Zkusíme toho tenhle jezdce. Jo, tak ten bude určitě zítra. Dáme si tady hospodu.
přesuneme se na další účet, kde máme Kuzmíka. Dáme si, jo, tu už jsem si vlastně odklikl, dáme si Arenku proti životem k Shakesu. Pozorné jméno. Kterou jsme vyrazili jak nic. Koukneme se do zbrojírny. Ale já to vezmu, když to má to lepší brnění o něco málo. Takže kouknem se do čeho obchodu. To samé Eriky, je škoda. Samé Eriky na většina život. Škoda. Jo, toto máme. Jo, Arenku jsme si dali, ale tak bychom se měli kouknout do podzemí. Zkusit toho mistra Vudu, jestli ho sundáme. Škoda. Škoda. Nevadí, nevadí. Tady si dáme quest. Přesuneme se na další účet, kde máme Ghost Playera. Dáme si Arenku proti Proto Dragon. Kouknem se do zbrojírny. Je to vlastně na sílu. No nic. Kouknem se do čeho obchodu. Jsme tady na tom s Elíkama, tady jsme na tom s Elíkama dobře. Takže si myslím, že bychom mohli do podzemí. Zkusíme to elementála. Zkusíme něco nového. Já jsem třeba zkusil toho holonka, jak dodáváme. Jo. Tak dáme si tady quest. Tak a přesuneme se na další účet, kde máme Kuzmu na světě 22. Tak, odkrytujeme si tady kol, koukneme do arenky. Jo, nevadí, no, jak vidíte moje pozici, tak nejsem na tom úplně dobře. Můžeme zkusit zbrojírnu se kouknout. Už by to chtělo pomalu novou zbraň. Půjdeme se do čeho obchodu. Jo. Jak jsme tady na tom s Elíkama. Dobře. Si zdroším tu obratnost, dám si tam to štěstí. Pokneme se do cechu. Tam má cechovní válku proti SK Jeseniova. Pokneme se. Tak jsme vyhráli, super. Můžete vidět pozici 102, celkem slušné. Jsem tady, já jsem tak někde ke konci. Jo. Jo, tady jsme si všechno dali, takže si myslím, že bychom mohli zkusit pod zemí. A tady už nám, už se dá zemi, kde se jenom rychle odklikneme. Vrátíme se zpět. Můžeme zkusit toho nemrtvého. Nemrtvý down. Padl nám krásný epic na všechno. Výborně. A to je o dost lepší. Takže si to rovnou nasadíme. Konečně. Epic. Výborně. Mohli bychom zkusit toho lstivého vampira, ale jenom jednoho zkusíme. Jo, takže ten nepůjde. Tak, dáme si hospodu.
si myslím, že toto je pro dnešek vše a já si s váma loučím a zase zítra. Čau.